Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Za pár hodin tady máme nový rok 2014. Já bych vám tímto videem chtěl jenom popřát všechno nejlepší do nového roku. Ať se vám všechno vydaří, ať se vám splní vaše sny a ať se v něčem zlepšíte, ať se naučíte nové věci a získáte nové zkušenosti. A pokud máte nějaké novoroční předsevzetí, tak mi ho napište dolů do komentáře. Já osobně novoroční předsevzetí mám a hned teď vám ho řeknu. Takže moje první novoroční předsevzetí je, že bych chtěl natočit 100 vlogů příští rok. To znamená, že jich mám teďka natočených 11 a když natočím ještě 89 vlogů, samozřejmě by bylo ještě lepší, kdybych jich měl víc. Ale když budu mít alespoň 100 vlogů, tak si pak třeba 1. ledna 2015 řeknu, tyjo, já už mám 100 vlogů. A pak bych také chtěl natáčet krátké scénky, jako jsou epické věci. A pak vlastně budu natáčet ještě tutoriály z Lega Ninjaga. Je to vlastně série Masters of Spinjitzu, takže se dívejte. A také mám v plánu příští rok dělat speed arty a budu také točit videa pro Nejfejka a ostatní youtubery. A to je pro toto video asi tak všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte taky like. Můžete mě sledovat i na Google+. A nebo pokud byste se mnou chtěli udělat hangout, tak můžete mi to napsat do komentářů. Tady můžete slyšet, že už jsou rány, protože lidé dělají ohňostroj. A určitě zase za nima přijde ta nevrlá paní, kterou jste mohli vidět ve videu minulém. Pokud jste to video neviděli, tak se na něj koukněte. Uvidíte, že ne každý člověk je úplně hodný a má smysl pro humor. Takže já se s vámi teda loučím. Můžete tedy napsat do komentářů své novoroční předsevzetí a ahoj a šťastný nový rok.